Nová season, nová mapa, nová legenda, nové schopnosti, vztek, stres, nadšení, rychlost, boj, výhra, zklamání, ale konečně nám Bůh respawnu nadělil možnost se všichni spojit v jeden velký tým a na mapě Olympus rozbít všechny ostatní hráče s novými Apex kluby. Čekujte videjko. Zdar všem příznivcům kanálu Birds of Play, já jsem Lukas Dope a vítám vás u nového videjka, jak jste už podle názvu poznali, bude se jednat o kluby v Apex Legends. A v dnešním videjku řekneme moc informací ohledně těch klubů, jelikož při posledním streamu nové Season 7 od vás fanoušků padlo spoustu dotazů, jak se bude náš klub jmenovat, jak se k němu připojíte a jestli tam vůbec budete moci jít. Tak jsme se s Hejtym rozhodli udělat na tento způsob samostatné videjko, aby každý z vás měl kompletní informace o našem klubu, jelikož se budeme snažit, aby ten klub měl nějakou úroveň a abyste se tam cítili, dá se říct, jako doma. Tak jsme si s Hejtym dali team building a všechno promysleli do posledního detailu. A v dnešním videjku se dozvíte, proč zrovna vstoupit do našeho klubu a být nezávisle součástí týmu Birds of Play. Jaký bude mít pravidla tato skupina nebo tento klub, jelikož každý klub za mě potřebuje nějaký pravidla, aby to chodilo tak, jak má. A v poslední řadě samozřejmě, jak se k nám dostat. To znamená, proč se zrovna stát členem našeho klubu Birds of Play. Nám to samozřejmě Apex Legends trošku zkomplikoval vůči tomu, že maximální počet členů v tomto klubu bude 30 a fanoušků máme samozřejmě dostatek, to znamená, že ne úplně každý bude moct být členem, ale v budoucnu nebo i dřív se tam bude moct nějakým stylem dostat. To znamená, proč se stát členem Birds of Play a našeho nového klubu. Možnost nikdy nehrát sám, efektivní klub prověřených hráčů, rychlá domluva, možnost nalezení nových spoluhráčů, pravidelná údržba klubu, možnost si s námi zahrát i mimo stream, komunikace a domluva na úrovni, možnost celkového zdokonalení ve hře Apex Legends, přístup do uzavřené skupiny a v poslední řadě možnost být nezávisle součástí týmu Birds of Play. Každou položku se vám budu snažit teď malinko vysvětlit, abyste to chápali. Samozřejmě první věc, každýho nebaví hrát sám a s random lidma, to znamená, že tato skupina se bude snažit stmelit těch 30 lidí natolik, abyste si vy členi našli své spoluhráče a mohli s nima hrát a celkově se zdokonalovat. Každý hráč bude nějakým stylem prověřený. Samozřejmě v klubu bude rychlá domluva, jelikož je tam chat, dá se rychle společně připojit do té hry a můžem se tam celkově domlouvat, kdy a jak zahrajem. Samozřejmě v klubu můžete najít nové spoluhráče, které jste doteď neznali. Budou hrát na stejné úrovni jako vy a vy se s nima celkově můžete zdokonalovat. Samozřejmě skupina a ten klub bude udržovaný, to znamená, že se ho budu snažit pravidelně udržovat, tak aby byl v chodu a aby byl pořád na úrovni. Je samozřejmě ta možnost, že si s náma můžete zahrát i mimo stream, když budete součástí tohoto klubu. Další věc, budeme udržovat komunikaci a domluvu na vysoké úrovni, aby všechno šlo podle plánu, aby tam nebyli hejtři, aby tam nebyli prostě špatní lidé. Všechno se odvíjí od toho, že se můžete celkově zdokonalovat ve hře Apex Legends a posouvat se dál.
A další řadě budete mít přístup do uzavřené skupiny, kterou vytvoříme na platformě Facebook, kde si můžeme psát celkově, kdy kdo bude mít v týdnu čas si zahrát. Ostatní na to můžou jakkoliv reagovat a už dopředu můžete vědět, kdy a s kým budete moct hrát. Samozřejmě je tam i ta možnost být nezávisle součástí týmu Birds of Play, což za mě bychom byli hrozně moc rádi, protože už nad tím přemýšlíme spoustu času a byli bychom rádi, kdyby ten tým a ten klub Apex Legends nám i do toho YouTube nějakým stylem přispíval, to znamená, že se budeme snažit vytvořit formou soutěže, kterou bychom vám třeba sdělili zase na jiné platformě, ale více byste se dozvěděli až později, až zjistíme, jestli ten tým opravdu bude fungovat a jestli se nám to celkově povede dovést na tu úroveň, kterou si teď v tuhle chvíli představujeme. Jako další věc, na co se vlastně všichni kompletně ptáte, je to, jak se k nám dostat. To znamená jednoduchý možnosti přijetí. Jelikož samozřejmě ta hra je rozdělená a hrajeme pouze rankedy, my s Hejtym, tak budeme dodržovat to, že budeme chtít, abyste se zdokonalovali v těch rankedech, jelikož ranked je něco, co dá se říct, určuje váš styl hraní, určuje vaší pozici a jak dobře hrajete s ostatními, jaký dobrý máte aim a tak dále. Takže budeme rádi, když budete hrát rankedy, protože pokud ty rankedy hrát nebudete, tak tam ta možnost se připojit k nám do klubu nebude. Rozdělili jsme ten klub na to, že budeme brát lidi, kteří jsou od goldu vejš, jelikož si myslím, že ten gold je takovej, dá se říct, skoro střed gold a platina té hry, kde je nejvíce hráčů. Ale nezoufejte, pokud byste byli nižší rank, tak se musíte snažit zlepšit v té hře, abyste pak měli šanci se k nám dostat. A to je to, proč jakoby chceme stmelit co nejvíce těch hráčů, jelikož chceme, aby ty hráči byli lepší, aby se zdokonalovali, proto máme spoustu videí na YouTube a tak dále. Samozřejmě další věc, kterou budeme požadovat, tak když budete v klubu Birds of Play, tak samozřejmě budete potřebovat mít odběr a zvoneček na kanálu, protože to nás posunuje dál a bude to potom třeba i posunovat vás. Sledovat naše sociální sítě, jako je Instagram, Facebook komunita a Facebook stránka, abyste se dozvěděli co nejvíce informací třeba o změně klubu, kdyby náhodou se změnily pravidla nebo se cokoliv změnilo, abyste věděli a byli maximálně informovaní. Takže to jsou první naše podmínky pro možnost přijetí k nám do klubu Birds of Play. Potom samozřejmě, jak byste se přijali, aby to mělo nějaký řád pro nás, tak na facebookové stránce neboli komunitě musíte být aktivní a hlavně musíte být členem. To znamená, že v den vydání tohoto videjka a přesně v hodinu i vydání tohoto videjka na Facebook komunitě sdílím příspěvek s kompletními pravidly vlastně pro skupinu a i s jednoduchým návodem na to, jak se stát členem našeho klubu a budu se vám to snažit i teď vysvětlit vlastně ve videu. To znamená, že na té komunitě, na tom příspěvku budete muset sdílet svůj rank dosavadní, ať už v minulý season nebo předminulý season, váš poslední rank. To znamená, když budete tam mít Gold 3, stačí to vyfotit na mobil, sdílet to s pod ten příspěvek jako komentář, aby jsme věděli, že ten rank máte a že se k nám chcete dostat. Bude tam potom dole vlastně napsáno v tom příspěvku, který si určitě přečtete od zhora až dolů, jelikož tam napíšu, že souhlasíte s pravidly a že se chcete stát nezávislým členem týmu Birds of Play, to mi vlastně skopírujete s tou fotkou pod ten příspěvek a já budu moct vědět, že se chcete stát členem týmu Birds of Play a budu vás tam moc přidat. Vytvořili jsme ten klub tak, že vy musíte poslat žádost o přijetí do toho klubu a já vám na konci tohoto videjka
z dílnu, jak vypadá náš emblem nebo náš znak toho týmu a název, abyste ho jednoduše dohledali a poslat nám tu žádost. Jakmile nám ta žádost přijde, my zkontrolujeme to, jestli sledujete naše sociální sítě, jestli jste fanouškem stránky Birds of Play a celého YouTube kanálu, jaký máte rank, a v tu chvíli vás můžeme přidat do toho klubu Apex Legends. Samozřejmě chci, aby i ta možnost přijetí byla taková, že se nesmíte bát hrát s ostatními členy týmu a snažit se, když někdo tam bude mít čas si zahrát, tak si s ním třeba zahrát a tak dále. Takže možnosti přijetí, jak jsem řekl, Gold Plus, dá se říct od Gold 4 nahoru, kdykoliv, sledovat naše sociální sítě, odběr kanálu samozřejmě a sdílet tam svůj rank, ještě jsem neřekl, sdílet to se svým jménem, herním nickem, aby jsme věděli, že to jste opravdu vy. Ale kompletně tenhle ten návod, možnost přijetí bude na té Facebook komunitě, takže je nutno, abyste tam byli. A v poslední řadě tu samozřejmě máme pravidla, které taky budou popsané v tom příspěvku, ale řeknu vám je i do videa. Chci, aby tam byla pravidelná komunikace s ostatními, to znamená prostě kdokoliv se tam na cokoliv zeptá, vy budete vědět odpověď, tak prostě mu odpovědět. Samozřejmě to nejdůležitější na tom je být aktivní, často hrát, protože neaktivní hráč je pro nás přítěž v tom klubu a budete automaticky vyhozen. Budeme kontrolovat aktivitu a zjišťovat váš herní posun, aby jsme si mohli, ten feedback je hrozně důležitý, takže budeme zjišťovat, jestli to má cenu, jestli se někam posouváte, jestli to pro vás jakkoliv funguje. To znamená tu kontrolu aktivity, myslím to tím, že budeme kontrolovat, jestli jste aktivní v té skupině, to znamená, že musíte být samozřejmě fanouškem stránky Birds of Play na Facebooku, kde se jednou za čas v té uzavřené skupině, do které vy dostanete přístup, dám příspěvek, abyste tam třeba dali like nebo prostě napsali nějaký komentář, abych věděl, ano, jste aktivní a můžeme vás tam nechat. Dalším samozřejmě pravidlem je být správným teammatem, to znamená nebejt toxic a být pro ty členy ostatních týmů i třeba vzorem. Mít mikrofon, to si myslím, že je nejdůležitější část toho, protože mikrofon je ve hře samozřejmě důležitý a nebát se komunikovat s ostatními členy týmu. Nebát se pomáhat ostatním, takže pomáhat ostatním, aby ten klub byl opravdu na obrovský úrovni, což si všichni přejem, aby to tak dopadlo. Slušné vyjadřování, takže žádný prostě sprostý slova, nic takového tam určitě nebudeme chtít. A v poslední řadě tam bude, že budete chtít nosit jméno BOP před jménem nebo před svým vlastním nickem ve hře. Další věci samozřejmě jsme tam my s hejtym a pár lidí tam dostane předběžný přístup, což jsou naši kamarádi nebo prostě lidi, co dlouho sledují náš kanál a ke kterým máme nějakým stylem nějaký vztah. A tyhle ty lidi budou v popisku ve videu dole, takže tyhle ty lidi budou mít předběžný přístup a nemusí splňovat ty podmínky toho přijetí. A jediný, co musí udělat, je, aby mi poslali request do toho klubu a já je tam automaticky přidám. Nechci říkat jejich jména, takže je to v popisku videu, pod videem. A my budeme doufat, že ten klub Birds of Play bude vzkvétat a bude se posouvat vejš a vejš. A doufám, že vám tímhle uděláme celkově radost a budete víc a víc pařit tuhle skvělou hru. Na závěr bych jenom rád dodal, že budeme rádi za každý feedback od vás, to znamená, pokud by vás cokoliv napadlo, jelikož těch věcí je samozřejmě hrozně moc, dodání nějakých pravidel třeba, který by tam byly dobrý, nebo možnosti těch přijetí zlepšit, nebo cokoliv by se vám na tom klubu nelíbilo, tak do té uzavřené skupiny psát, aby jsme to mohli společně zdokonalovat, protože samozřejmě víc lidí víc ví.
a my bychom to mohli dotáhnout dál a dál. A za tohle videjko si myslím, že je to všechno. Kdybyste cokoliv nevěděli, koukněte do popisku videa, bude to tam všechno kompletně popsaný. Facebooková stránka, Facebook komunita, ta pro vás bude teď nejdůležitější, protože na Facebook komunitě se budete moct přihlásit o přijetí do klubu Birds of Play. Mějte se krásně, užívejte víkend a u dalšího videjka a na dalším streamu s kanálem Birds of Play. Zdar.